Se začátkem podzimu se každoročně roztrhne pytel s nejrůznějšími akcemi pro děti. Loňský rok byl bohužel výjimkou, ale letošní karnevalovou sezónu odstartovali bulharští doslova pohádkově. Na parketu nově opraveného kulturního domu se proháněly čarodějky, princezny, nejrůznější zvířátka, víly, ninjové a děti v dalších krásných kostýmech. Poslední zářivou neděli pro ně totiž Český svaz žen v Bulharech připravil svou vůbec první akci v nových prostorách. Udělali jsme dětský karneval a požádali jsme děti, teda jako jsme jim dopřáli, aby mohli být v maskách, přišli se za náma pobavit, protože po roce, po tak dlouhé době si to zaslouží dělat jim takový jako radostný den, bych řekla. Každé dítko v masce dostalo hned u vchodu balónek a poukaz na občerstvení v podobě párku v rohlíku a džusu. Za každou splněnou disciplínu je pak čekala další sladká odměna. V jakých disciplínách dneska děti soutěží? Tak ty disciplíny jsou přesně udělané pro ty děti, takže je to hod do kuželek, na popelnice, takže na popelnice se opravdu netrefují, ale trefují se na plechovky. Máme pro ně přichystaný biatlon, střelbu, a máme připravené prolízačky a ještě mnoho soutěží, které nás vlastně tak jako napadnou i v průběhu, protože k tomu máme vždycky mnoho věcí, které tak schraňujeme a každý rok obnovujeme. Já jsem viděla, že když házeli na kroužky, některé děti se i rozplakali a radši utekli, než aby hodili. Oni se totiž někdy bojí toho, že když tam přijdete k tomu a najednou máte házet a teď vlastně neví, jestli hodí nebo nehodí, tak je to pro ně někdy, dá se říct, stresující, ale spíš je to jako tatínku, teď to hoď ty. Děti si svůj velký den užili, jak se patří. Vždyť také v době pandemie se žádné podobné akce nekonaly. Ta doba covidová trošičku utichá a děti se opět těší na to, že teda budou tady ty akce, které tady v Bulharii hodně podporujeme, že budou zase zcela běžné, co doufáme. Diskotéku rozproudila děvčata z národopisného souboru Hrozének, která děti naučila stále populární Makarénu a starala se také o další zábavu na tanečním parketu. Ani ze sálu však děti neodcházely s prázdnou. Čekaly na ně totiž dárečky v podobě pastelek, svačinových boxů, šiltovek a dalších hodnotných věcí, které si mohli sami vybrat. Každé dítě dostane teda dárek, věcnou cenu, kterou si vybere dle kategorie věkové a zájmu toho dítěte, protože je to různé zboží nebo různé věci jim nabízíme jako v jejich zájmu. Přestože dětský karneval byl teprve první akcí svazu žen v Bulharech po opravě tamního kulturního domu, jeho členky už se nyní těší na další akce, které v obci tradičně pořádají. Nesmí chybět mikulášská besídka, oslava Mezinárodního dne žen nebo stále oblíbenější pochod pohádkovým lesem.